Specifika slovenské zahraniční politiky a československé vztahy. To byla hlavní témata přednášky velvyslance Slovenské republiky Leona Márce. Setkání s diplomatem v posluchárně ve Strašnicích organizovala Katedra politologie a humanitních studií Metropolitní univerzity Praha. Českou republiku spojují se Slovenskem nejen dobré vztahy v rámci Visegrádské skupiny, ale i specifika malého národa a také společná historie. Kontakty sahají až do středověku, až ke Karlovi IV. A ještě před něj. Ale k největšímu zblížení došlo před první světovou válkou, během ní a také mezi světovými válkami. Na přednášce byla také představena kniha autorů Ladislava Cabady a Hany Hlaváčkové Zahraniční politika Slovinska. Protože se do Slovinska pravidelně vracím a protože se tomu tématu dlouhodobě věnuji, tak dříve nebo později logicky přišlo na otázku, zda by nebylo vhodné napsat nějakou knížku o Slovinsku. A protože jsem současně našel kolegyni, doktorantku, která se tomu tématu věnuje, tak jsme společně se věnovali rok zhruba otázkám slovinské zahraniční politiky, protože jsme si říkali, že právě to by možná mohlo zajímat i českou akademickou veřejnost, protože ta slovinská zahraniční politika v řadě ohledů je stejná, dá se porovnat s tou českou, ale v některých je naopak velmi odlišná a možná mohla být inspirací pro praktiky české zahraniční politiky. Důsledné prosazování etických principů v zahraniční politice se odráží i na současné slovinské hymně. Na rozdíl od běžné praxe v textu slovinské hymny chybí nacionálně zabarvené výrazy. Důležitým a často diskutovaným tématem ve Slovinsku je problém běženců. Uprchlické vlny se do Evropy valily právě přes Slovinsko. Klíčem je nalezení rovnováhy mezi bezpečím a lidskostí. A to je velice těžké. Vnímáme situaci v zemích, odkud běženci přicházejí, ale taky vnímáme hrozby pro Evropu. Třeba omezení volného pohybu v rámci šengenského prostoru. Hledání řešení bude trvat roky. Nevelké Slovinsko nabízí řadu turisticky přitažlivých míst. Na řadě z nich najdeme i českou stopu. Kromě pobřeží Jadranu můžete navštívit malebná městečka nebo vyrazit do údolí řeky Soča, kde před 100 lety probíhaly těžké boje a kde na hřbitovech narazíte na hroby českých vojáků. Nebo můžete jít do horské chaty, kterou postavili Češi před 117 roky. Slovinsko je pro většinu českých turistů stále jen transitní zemí. Do sousedního Chorvatska každoročně míří téměř 3/4 milionu Čechů. Ze Slovinska znají v podstatě jen dálnici a to je škoda.